Radši se do toho moc nehrn na poprvý. Ne, jako jeď, ale zas to neber nějak moc. Radši nemluv. Co to si teďka nepovedlo? Jak bojím. Tak to máme zopakování scény. Já vidím tě. Chod smrti. Tu Ryoshi. To je v pohodě. Řekni nám něco.
Tady jsi někde nechal pytel, jsem slyšel. Tady jsi jezdí na pytlu a ne pro nás. A dobrý jsi. On stávkoval, on nechtěl dál jet. Vrchá, Tam nemůžu, tam na tebe skočí, pojď sem. Tam na tebe skočí, uvidíš, pojď sem. Uvidíš, až pojede. No. To je pes Honzo. Fakt? No.